Jop, zná to snad každý. Příroda si totiž občas potřebuje zabrnkat na naše nervy. A my ji také dost často a rádi podáváme pomocnou ruku. Jo, ale co teď? Ten kráter, co mám na čele, fakt není výhra. Kdybych měla jako většina dnešního lekci pro make-up, asi by si s tím dokázala poradit. Jenže u mě to vypadá jako kdybych použila kaši, pískovec a maltu. Samozřejmě, že existuje i o něco exotičtější způsob. Ale z předešlý zkušeností vím, že ten kráter se pak nebezpečně zvětšuje. Dobře, tak to podruhé radši riskovat nebudu. Mohla bych taky změnit účes. Otázkou je, jak. No tak asi opět nic. A nebo? Ne, to fakt ne. Nebo se s tím mohu zkrátit a stylově vyrovnat. A zamaskovat to čímkoliv, co si můžu dát na hlavu. No, dejme tomu. A jak to řešíte vy? Rozhodně mi to napište dolů do komentářů a já se s váma prozatím loučím. Mějte se krásně. Ahojky!